BBC, čili British Broadcasting Company, britská vysílací společnost, tedy něco jako v Čechách Česká televize, je v současné době vyšetřována. A to nejvyšším telekomunikačním úřadem, který má zároveň pod správou také právě tuto televizi. Mnoho ministrů, ale i poslanců napříč politickým centrem začalo vyjadřovat své nespokojení. Nejen své, ale protože na ně tlačili jejich voliči. Zjistilo se totiž, že BBC bude pravděpodobně podjatá, a to ve prospěch Evropské unie. Jak to? Je to jednoduché, vždycky se dívejte na cestu peněz. Takže jak začíná cesta peněz? Jednak jde o částky, které si BBC napůjčovala, a to v letech, řekněme od roku 2003 až do posud, tak si pravidelně víceméně půjčuje od Evropské investiční banky. Celkem si napůjčovala už 141 milionů liber. To není úplně malá částka. A připomínám mimochodem, že BBC je financovaná stejně jako Česká televize z poplatků pravidelných, kteří Britové, teď je již velmi naštvaní Britové, pravidelně posílají. Posledních 30 milionů, které si napučovali, musí být nyní splaceno do konce května. Dalších 16 milionů liber si v posledních zhruba 3 letech vzala od Evropské unie v rámci grantů na různý rozvoj projektů a vysílání, tedy většinou z programu Kreativní Evropa Media. Další 3 miliony dostává nebo dostala také zhruba v těchto 3 letech od různých lokálních autorit, což se dá říct různých třeba i místních samospráv nebo územních celků Velké Británie. Tyto peníze jsou považovány, že dostala od těch, kteří chtěli zamezit tomu, aby Británie odešla z Evropské unie. Zdůrazňuji, že to ty poslední 3 roky jsou právě ty problematické brexitové, abych tak řekla. Jaké k tomu jsou důkazy? Je jich samozřejmě mnoho, toto jsou příklady, jsou vyloženě vypsané konkrétní příklady, kdy lidé volají potom, aby BBC byla objektivní a mají pocit, že není. Tak například britská vláda si nechala udělat průzkum, a to agenturou průzkum veřejného mínění, a zjistilo se, že 45% lidí, kteří podporují vystoupení z Evropské unie, tak až 45% těchto lidí rozhodně věří, že BBC manipuluje vysílání. A to ve prospěch Evropské unie, tedy zůstat Evropské unie. Za nejvíc problematičtější se považuje zpravodajství. Dokonce se BBC začínají vytýkat i věci, když například se v roce 2002, 2001 a v těchto letech mluvilo o euru, které se mělo začít přijímat v Evropě a potom začalo přijímat, tak veškeré tyto informace prý BBC říkala s velkým nadšením a velkou euforií, a až příliš velkou. Spočítali, že například BBC Question Time, což je takový diskuzní pořad, kde si diváci mohou přijít zeptat hostů na cokoliv do BBC. Může tam být veřejnost, většinou se snaží BBC, aby tam ta veřejnost byla vyvážená, ne vždy se to jaksi podaří. Ovšem, když už se podaří vyvážená veřejnost na pořadu, tak jsou prý zmanipulovaní moderátoři. Tento rok, teďko v lednu, 10. ledna, tam byly 2 hosté, labornistická stínová ministrně zahraničí, která podporuje zůstat Evropské unii, a její konkurent z konzervativců, místo předseda konzervativní strany, který podporuje Brexit. Tento pán, bylo spočítáno, že moderátorka ho přerušila, a toho přerušila celkem 20krát za celý ten pořad v řeči, a on mohl nakonec mluvit dohromady pouze 6 minut 32 sekund. Za to jeho jaksi oponentka, tak ta byla přerušena pouze 11krát, tedy o polovinu zhruba méně, a mohla mluvit až dohromady sečteného času 10 minut 22 sekund. I když jste měli určitý formát času, třeba měli jste hodinový pořád, a vyloženě tato moderátorka, ale nejenom tato, jsou podezřelí, že favorizují hosty, kteří podporují zůstat v Británii. Pokud vám něco takového připadá povědomého, že by se dělo, doufám, že se neděje v České televizi, nebudu se k tomu vůbec vyjadřovat, pak je možné, protože Česká televize se také honosí tím, že má jako vzor BBC, možná bychom mohli udělat něco podobného. V Británii to tedy rozhodně rozjistřilo vody. Já jsem z toho hrozně vyděšena, protože BBC samozřejmě mám ráda. Jinak všechny pořady BBC, všechno je samozřejmě dále velice na vysoké profesionální úrovni, ale toto bohužel, jaksi já jsem ten pocit také dost často mívala. Nejenom tedy u BBC, ale ta BBC je veřejná a měla by se profilovat neutrálně. Takže asi tak, to je teď velký problém, který se řeší. Neutralita veřejného sdělovacího média, kterého si platíme ze svých peněz.
Mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.